Takže jsme tady v dnesní noční Praze, 13. pátek. A kam jdem, takže to tady oholíme. Jsme na Václavském náměstí. Jo, je to tam. Máme tady a vyšší level! Pojď! Jedem! Ojej! Buongiorno! Jedem tady všichni spolu, budeme krávat. Jedem! Hej! No, podívejte se na ty budíky. No, krása. To je pán! Já jsem střízlivý.